řešit, vole. Viděl to. Kde to sereš? Ahoj. To letadlo úplně zahnuje. Uvnitř. Soudruhu moc se tady nevytahují. Jo. Čau. Pičí. Jo. Ale na křivo to každý neumí, jo. No to je právě to, že se to zpomaluje, no, mezi tou hlavou a rukama, vole, ten čas, no, prosím. Tak je to kreden. No, jestli to budu držet, tak tam dám ještě cestu tu nálepku, aby to nebylo jiné. A když krvne, tak to je jiné. Na přistání, jo. Klasi. Počko. Thank you.
ale já se jenom stavím. Tak se mějte. Ahoj. Fotí spolužáka. Chtěl tu nohu. No, rekuperací nebo od motoru. Paráda. Pohyb.